Dobré ráno, je sobota 13. března, asi 6 hodin ráno a je to neskutečné, ale já si dneska jedu vyzvednout nového člena naší smečky. Dneska tu bude bez vás, kluci, ale jakmile přijedu, tak nás bude o jednoho více. Tak ještě rychlovenčení. Jo, je zima, fouká vítr. Tak tady vzadu to máme všechno připravené pro malého cestovatele. Jsme na cestě a teďka nás čeká 270 km dlouhá cesta. Tam si myslím, že to bude v pohodě, no a zpátky hold budeme muset trošku improvizovat, ale už s miminkem. Podívejte, koho to máme. Miminko. My jsme zastavili na čurací pauzu se štěňátkem a musím vám ukázat, jaké krásné vodítko a obojek jsme dostali od paní chovatelky. Takovéhle maličké to je. Čok, miminko. Už jedeme hodinku a půl, možná skoro dvě hodinky. A zatím teda ani nešpitnul, ale myslím, že to je spíše proto, že je fakt jako překvapený z toho, co se to děje, kde to najednou je. Tak, štěňátko! Vodítko, budeme papat vodítko? Vodítko, ne, to si nepapá. Za asi 15 minutek už doma. Prcek zvládl cestu naprosto skvěle, stejně jako všichni jeho sourozenci. Nepočural se, nepublinkal se, vlastně ze sebe nevydal ani hlásku. No a teďka přijde to nejdůležitější, protože ho budeme muset seznámit s našimi kluky. Miláček už se seznámil s rodinou, se členy rodiny, no a jdeme se seznámit s Akimem a Merlinem. Cvičit jenom, viď? A miminko už tady něco hledá, už tady něco zkoumá, hlavně Akimku opatrně na miminko. No.
Tak jste hodně, výborně. No a teďka si myslím, že přišel čas na to vám konečně odhalit, jak se tento miláček jmenuje. Si usoudili, že Teo je sice moc fajn, ale rozhodně to nebude naše jediná dnešní zábava, a tak jsme společně ještě vyrazili ven sami pěkně po dospělácku. Moc vám děkujeme za zhlédnutí tohoto pro nás speciálního videa, no a doufám, že tady s námi budete i nadále, protože si troufám říci, že to opravdu bude parádní jízda a bude to stát za to. Moc děkujeme za vaši podporu a zdraví vás zase o chlup větší smečka. Verča, Akim, Merlin a malý Teo. Dobrou noc!